den, milé pletařky a háčkařky. Dnešní video bude takové trošičku poučné, ne, že bych vás chtěla poučovat, ale určitě se hodí vědět, jak to chodí vlastně s měřením kruhových jehlic. K natočení tady toho videa mě přivedla dnešní reakce jedné zákaznice, která napsala recenzi k jehlicím, která nebyla příliš jako pěkná a v podstatě mě tím obvinovala v tom smyslu, že jsem měla špatně uvedeno nebo jsem špatně zaslala jehlice, které ona si objednala. Zákaznice si objednala jehlice 2,5x40, protože měla za to, že 40 cm je délka lanka a že tedy na těchto jehlicích podle mého videa, které na YouTube zveřejňuji, upleté obě dvě ponožky najednou. Může se stát samozřejmě, že k takové chybě dojde. My si potom řekneme, jak se jehlice měří a jaké měla objednat. Nicméně první, řekla bych, poznámka z mé strany k tomu je ta, že není úplně vhodné, aniž bych já byla upozorněna jako prodávající na jakoukoliv nespokojenost zákaznice, hned psát někam nějaké nespokojené recenze, stížnosti, zlobit se, protože ve chvíli, kdy já to nevím, tak pochopitelně s tím ani nemohu nic udělat, ani nemůžu vysvětlit takové zákaznici, že je třeba chyba ne na naší straně, ale na její. Takže vrátíme se k prvotnímu problému. Jedná se o to, jak se měří kruhová jehlice a co je na té jehlici vlastně uvedeno a pojmy, které se používají. Používá se velmi často délka lanka, což je vlastně špatně, protože jakýkoliv prodejce, nejedná se jenom, nebo výrobce, nejedná se jenom o Nitpro, ale o všechny výrobce kruhových jehlic na celém světě, používají pojem délka jehlice u kruhových jehlic. Jedná se o to, že jehlice, kde je uvedeno, třeba tady je rozměr 2 mm a 25 cm, tak taková jehlice je 2 mm široká, to znamená průměr takové jehlice je 2 mm a délka té jehlice je skutečně 25 cm, ale od špičky ke špičce. To si tady můžeme změřit, že když si to takto přidržím, tak celá ta jehlice, lanko uprostřed jehlice, lanko, jehlice má dohromady, ono se to těžko narovnává samozřejmě, ale dohromady 25 cm. Zákaznice, o které jsem mluvila, by měla v tomto případě za to, že toto lanko mezi těmi jehlicemi měří 25 cm, protože je to takto uvedeno tady a je to uvedeno i na stránkách, ale délka toho lanka ve skutečnosti je po odečtení těch jehlic daleko samozřejmě kratší, je nějakých necelých 14 cm, což tady je vidět, ale u delších jehlic kruhových s dlouhými lanky, kde ta jehlice sama o sobě měří nějakých 14 cm, tak samozřejmě, když 2x 14 je 28 a napíšeme 80, tak to lanko neměří ani 60 cm, ono je ještě kratší. Je o 28 cm kratší. Takže tato jehlice, ještě se k ní tedy vrátím, je určená na pletení buď dětských rukávů nebo ponožek, ale plete se ta ponožka jedna jediná a používají si ty jehlice takovým způsobem, že tady tahle ta delší jehlice se drží v pravé ruce a tato kratší jehlice v levé. Vlastně máme navlečena oka po celé délce té jehlice, vlastně nám to ta oka zakrývají a my pleteme jenom takovýmto způsobem a ta ponožka se nám takto posune do kruhu. Někomu se plete dobře na těchto krátkých jehlicích, mě třeba konkrétně ne, takže já je nepoužívám, nemohu vám tedy tím pádem ani vysvětlit výhody takových jehlic. Nicméně některé zákaznice jsou spokojené, některé zákaznice používají zahraniční návody, kde je uvedeno, že takovéto jehlice budou potřebovat, proto si je u nás kupují. A protože je vyžadují, tak samozřejmě já je v sortimentu mám.
To jsou 25. Když přejdeme ke 40 jehlicím, tak je to v podstatě úplně stejná situace. Jehlice jsou sami o sobě, to tělo té jehlice o trošičku delší, nicméně stále o mnoho kratší, když se podíváme v porovnání s klasickou jehlicí. A když takové jehlice rozděláme, tak vidíme, že skutečně opět zase 40 cm je to takto celé. To znamená jehlice plus lanko plus jehlice je 40 cm. Takovéto jehlice opět slouží pouze k pletení takto malých, většinou dětských čepic. Zase musím říct, že se mě s nimi neplete dobře, proto je sama vůbec nepoužívám, ale protože zákaznice vyžadují, tak je v prodeji mám. Toto je to, co si objednala zákaznice a potom se divila, že se jí tam nevešly ty dvě ponožky a ještě tedy nemohla plést samozřejmě pomocí magické smyčky, protože to lanko nebylo dostatečně dlouhé, aby si vpravo a vlevo tu magickou smyčku vytáhla. Jak se plete pomocí magické smyčky, už jsme se učili. Já vám to video pod toto video také dám, abyste se mohli podívat a zvážili, na jakých jehlicích chcete tedy svoje výrobky plést. A teď se dostaneme k takovým jehlicím v uvozovkách normálním, které se používají asi nejčastěji. A to jsou jehlice delší než je těch 40, bývají to 60, 80, 100, 120 a 150. Delší než 150 se v pevných variantách už nevyrábějí. Chcete-li plést něco velkého, velký svetr, velký šátek, deku a tak dále, měli byste sáhnout potom po šroubovacích jehlicích, ke kterým se také dnes dostaneme, ale nyní tedy zůstáváme ještě u pevných nešroubovacích jehlic. Řekneme si tedy, jaké délky se na co hodí. 60, to znamená opět jehlice od špičky ke špičce 60, tak ta se hodí na pletení většinou čepic nebo malých nákrčníků, ale ještě s ní nevytvoříte magickou smyčku, ještě je to lanko pořád velmi krátké, opět já ji nepoužívám, dala by se ještě použít, kdy ji používám tak na pletení modulových čtverců. Když pletu malé čtverečky, tak ta 60 je taková úsporná, nezavazí mě lanka, tak tam bych ji snad ještě doporučila. Nebo případně někdo na tom plete tedy ty čepice. Tak, tady se už dostáváme k nejčastější jehlici z těch kratších a to je 80. Sami vidíte už podle toho lanka, já to tady pod tou kamerou nemohu úplně změřit, ale přeložím si to na polovinu a řekneme si, kolik tedy měří to lanko. Takže když máme 20 nějakých 7 cm, řekněme, tak krát 2, 54 cm je délka toho lanka jako takového, plus jsou tam samozřejmě ty jehlice, které měří po těch 14 cm, to znamená v součtu je ta jehlice dlouhá od špičky, odtud, potud, toto celé je 80 cm. Takovéto jehlice se používají na pletení ponožek na jedné kruhové jehlici, obě na jednou od špičky. Video opět najdete pod tímto videem. Dále se používají na pletení menších kousků, jako jsou šály například, čepice, na ty je to ideální pomocí magické smyčky. Možná ještě snad tak jako rukavice a to je opět všechno, protože pokud chcete plést svetříky, musíte sáhnout ještě po delším lanku. Pokud ten svetřík chcete plést po jednotlivých dílech, které potom dodatečně budete splétat nebo sešívat, tak doporučuji použít jehlice o délce 100 cm. Pokud chcete plést raglán nebo například sedlo od zvrchu, tak minimální délka je 120 cm, ale optimální 150, protože těch 120 cm, když si představím, že já mám přes prsa 112 cm a chci si takový raglán ještě vyzkoušet nebo to sedlo, když pletu, tak si to přetahuju přes tu hlavu, ale mám tam ještě k tomu nejenom šířku toho hrudníku, ale ještě šířku taky těch rukou, které musím já oplést vlastně jakoby do té jehlice a v té chvíli už mi ta 120 samozřejmě nestačí. Proto doporučuju, kdo plete od zhora celý svetr najednou na kruhové jehlici, kupujte si 150, případně i třeba delší lanka na šroubovacích jehlicích. Tím se dostáváme k tomu, že pokud bychom odložili tedy pevnou jehlici a vzali jehlici šroubovací, tak
jsme vlastně úplně u stejného problému. Šroubovací jehlice se standardně vyrábějí ve dvou délkách. Toto je standardní délka jehlice, která opět měří 12 cm, což když si tady srovnáme s tou klasickou jehlicí, tak vidíte, že skutečně ona je o trošku delší o ty 2 cm, ale toto je standardní délka šroubovacích jehlic. A potom se vyrábí ještě takzvané zkrácené šroubovací jehlice, a to jsou tyto, které mají délku pouhých 8,5 cm. Zkrácené, začnu tady odzadu, od těch, které se používají velmi málo, a proto si dávejte pozor, když uvidíte u objednávání v nadpisu zkrácené, tak zastříhejte ušima, protože většinou jsou tyto jehlice, které objednat nechcete. Zkrácené jehlice se používají pouze s lankem, kde je uvedeno 40 cm. Už pouhým okem vidíte, že to není délka toho lanka, protože opět jsme u stejného problému jako na začátku. Sice je uvedeno 40, ale rozumí se tím 40 cm včetně našroubovaných jehlic, tedy i s těmi jehlicemi. Takovéto jehlice, nebo takovéto lanko, kdybychom my chtěli našroubovat na klasickou jehlici, která má těch 12 cm, tak si ukážeme, že bychom na takovém lanku vůbec nedokázali plést, protože bychom nedali k sobě špičky, já to naschvál našroubuju. Ještě tedy si můžeme říct, že samozřejmě šroubovací jehlice, jak vidíte, se prodávají bez lanka, prodávají se samostatně. Délku lanka si potom volíte takovou, kterou potřebujete. Tady i zároveň ukazuju, jakým způsobem se taková jehlice sestaví. To znamená, normálně klasicky našroubujete jednoduše tu jehlici na to lanko, protože jsou i takové zákaznice, které se rozčilují, že nemají návod u šroubovacích jehlic. Ovšem, ona to není tak úplně pravda, protože tady je návod na tom lanku, jak šroubovat, v jakém směru, tam a zpátky. Samozřejmě klasický je to závit, není obrácený. A tady je i namalovaný takový klíček, protože vlastně ten je vždycky součástí toho lanka. Tady u jehlic Nitpro, u jiných výrobců to může být trošičku jinak, ale teď jsme u nejprodávanějších jehlic. A zde je potom taková dírka na té jehlici, respektive na tom lanku, ano, ne na jehlici, ale na tom lanku. A tou dírkou, když protáhneme ten klíček, přitržíme si jehlici, tak tím klíčkem to utáhneme jako takovou malou pákou, aby se nám ty jehlice při pletení nerozšroubovávaly. Ten klíček musíme samozřejmě zabírat opatrně, nesmíme to vzít úplně hrubou silou, abychom ten závit nestrhli, protože samozřejmě ten závit je velmi jemný a nemůžeme to vzít na úplně plnou silou. Tady k tomu ještě se prodávají takováto kolečka. Ta kolečka slouží k ukončení. To si potom ukážeme, na co přesně. Slouží k tomu, když si odšroubujeme jehlici a potřebujeme třeba rozpletenou čepici nechat viset na lanku, tak si to lanko zakončíme těmi dvěma koncovkami, aby nám ten úplet nesklouzl. Nebo se ještě používá u tuniského háčkování, k tomu přejdeme za chviličku. Takže teď jsme si tedy utáhli ty jehlice na tom lanku a najednou vidíte, že já vůbec tu 40 lanko bych nedokázala, je tak kraťunké, že nedám jehlice k sobě a nedokážu plést. K tomu právě proto slouží ty jehlice zkrácené, které když si našroubuju na to lanko 40 cm. Zase to říkám, zase mě někdo může chytnout za slovo, proč říká 40 cm lanko, když to není 40 cm lanko, tedy dobře. Pokud si to našroubujete na lanko s označením 40 cm a našroubujete tam tyto zkrácené jehlice, já to teď nebudu utahovat tím klíčkem, ale před pletením to vždycky udělejte, abyste si to nepovolovali, je to potom protivné to utahovat, když už tam máte ta očka navlečena. Takže vidíte, že tady už bych plést dokázala.
I když teda upřímně řečeno, já to nechci ani takhle zkoušet, nechci tak plést, mě se tak neplete dobře a nepoužívám to. Já využívám i na pletení malých kroužků magickou smyčku, i když bych pletla třeba k čepici anténku na 8 ok, i tak bych ji pletla klidně na 80 celanků, úplně bez problému bych to pomocí magické smyčky dokázala. Magickou smyčku si určitě osvojte, no teď mě to tam nejde dát, ale tím se teď nebudu zabývat. Osvojte, protože pomocí magické smyčky upletete, jak jsem říkala, jak krátké, tak dlouhé, nebo velké kruhy i malé kroužky. Tak, ještě jednou se vrátím k těm kraťunkým jehlicím. To je vlastně obdoba toho, co jsme si ukazovali u té 25. Tak tady máme od firmy Adi 25 dvojku, která má takto také rozdílnou délku. A ještě jsem na jedné recenzi četla, že jsou tupé ty jehlice, hlavně tady ta krátká. Ta krátká jehlice, prosím vás, neslouží k pletení. Vždycky pleteme tou delší jehlicí a tady z té krátké pouze snímáme. To znamená, ona není potřeba, aby byla ostrá. Nehledě na to, že tady ty jehlice od firmy Adi se vyrábí ve dvou variantách. To je tahle ta s těmi zlatými lanky, Sockenwunder, nevím, jestli to čtu správně, německy neumím, ale potom se vyrábí ještě to stejné, ale ve variantě lace a ty mají tedy podstatně špičatější ty konce. To je jenom na doplnění, že i Adi vyrábí takovéto jehlice, ale pozor, opět je to 25 cm toto celé. Nikoliv jenom to lanko. Vidíte, že to ctí každý výrobce stejně. Tak a teď se dostaneme k těm šroubovacím jehlicím klasickým. Šroubovací jehlice jsme si vzali. Zde máme lanko, na kterém je napsáno 80 cm. Logické, máte pravdu, logické by bylo, že to lanko skutečně měří 80 cm, ale protože je to celosvětově ustáleno, všichni výrobci to ctí, tak je potřeba říct, že to lanko nemá 80 cm, má pouhých asi tak, to tady zase nějak změřím. Bojuje se mnou to lanko. 2x 18, to znamená 36 cm. A to jsem to změřila, teď jsem to změřila nějak špatně, takže znovu. Dvacet devět, takže 58 cm měří toto lanko. I když je na něm napsáno 80, ale když našroubujeme obě jehlice, tak to v součtu bude těch 80 cm. Tady vám teď můžu ukázat, když bych namontovala tady tu koncovku, tak já si můžu ze dvou lanek a těch koncovek udělat, kdybych měla druhé lanko a druhou koncovku, tak si můžu udělat vlastně takové jako kdyby klasické jehlice, které nebudou spojeny do kruhu, ale budou mít samostatné lanko. To se dá používat, když je někdo zvyklý na pletení na rovných jehlicích. Tak to si to může udělat. Firma Adi vyrábí Flexibel, které jsou v podstatě takovéto jehlice s lankem zakončené koncovkou, takže ony to nejsou klasické kruhové jehlice, ale jsou to jehlice, obdoba jehlic rovných, dlouhých, jak naše babičky na nich pletly. Tak. Takže to jsme si, myslím, vysvětlili dostatečně délku lanek, délku jehlic a tak, jak výrobce to uvádí, tak i my samozřejmě na e-shopu to takto máme zadáno. To znamená, že pokud si tam přečtete, že lanko je 80, prosím vás, nečekejte, že vám přijde lanko, které je ve skutečnosti dlouhé 80 cm a nerozčilujte se v nějakých recenzích, že jsem vám to poslala špatně, že jsem to popletla.
bohužel pouze je potřeba číst ty texty, kde je to všude červeně výrazně uvedeno a poslouchat moje videa, kde to neustále, stále a pořád dokola zdůrazňuji, abyste se nepletli, že to tak skutečně je. Přejdeme ještě k dalším jehlicím, u kterých se také občas dělá chyba. Jsou to jehlice ponožkové, které slouží k pletení ponožek. Většinou se vyrábí po pěti nebo dodávají po vsadě po pěti, ale tyto dlouhé nebo ještě třeba delší, tyto jsou dvacítky, tyto jsou patnáctky. Tyto patnáctky se používají na pletení menších věcí, jako jsou ponožky a rukavice. Tyto delší se používají většinou na pletení čepic, třeba nákrčníků nebo na pletení rukávů, pokud někdo není zvyklý a nechce používat kruhové jehlice. Takže na pletení do kruhu, kdy potřebujeme uplést větší průměr toho kruhu. Někdy pokud jsou delší, ještě třeba 25 existují, tak se prodávají někdy i po čtyřech, protože ono to úplně stačí. Tři ty jehlice vlastně máme navlečeny do těch ok a čtvrtou jehlicí pleteme. Tady, jak vidíte, tak máme jich pět, to znamená zase do čtverce máme navlečena, si rozdělíme ta oka do čtyř hran a tou pátou jehlicí vždycky přeplétáme. Tak, to je použití ponožkových. Já příliš často na nich nepletu, takže ani moc videí takových nemáme, ale myslím, že nějaké video tam určitě najdete. Obdoba ještě jsem vám chtěla ukázat. Obdoba ponožkových jehlic je ještě od firmy Adi Tato. Je to Adi Crazy Try. Tady jsou short, to znamená krátké. Existují ještě i dlouhé. Ale ukážeme si ty krátké jehlice. Zase prosím vás pozor, nerozčilujte se, že vám nedošel správný počet. Skutečně i to try svědčí o tom, že jsou tři ty jehlice. U ponožkových jehlic, pokud by byly dodány pouze tři, tak nebudeme moc plést, protože nám tam prostě bude jedna chybět. Ale díky tomu, že tyto jsou takto s lankem uprostřed, tak vlastně máme ta oka navlečena od té ponožky takto na těch dvou jehlicích, jak je tady uvedeno na tom obrázku. A tou třetí jehlicí to vždycky přeplétáme. Takže vezmeme třetí jehlici, začneme tady přeplétat ta oka, až skončíme, tak budeme mít zase tu třetí volnou a můžeme ji použít na to přeplétání. Upřímně řečeno, velmi dobře se mi s tím plete, já nemám ponožkové jehlice příliš ráda na pletení do kruhu, vždycky raději používám kruhovku a pletení pomocí magické smyčky, ale toto je velmi dobrá varianta, pokud se někdo nechce vzdát ponožkových jehlic, tak toto je inovace, která je určitě vynikající a skutečně se na tom ten kruh velmi dobře plete. Nemáte plnou ruku jehlic, tak jak když používáte pět jehlic, tak tady skutečně citelně je vidět, že vám ubude tolik těch hrotů, o které se často můžete i píchnout. Takže tyhle ty jehlice schovám a jako úplně poslední ještě probereme tuniské háčky. Tuniské háčky s lankem, které se dodávají. Má je firma Nitpro, má je i firma Adi zaklikávací, ale zůstaňme tedy u nejprodávanější varianty u Nitpro. Zase je to trošičku obtížné s těmi délkami u lanka, protože zde toto lanko, které je takto kraťonké, je na něm uvedeno 40, tak ve chvíli, kdybychom ho tady našroubovali na ten háček, který měří zase jinak, ne jako jehlice šroubovací 12 cm, ale on měří 15 cm, tak ve chvíli, kdy ho sečteme s tímto lankem, které je ve skutečnosti 25 cm dlouhé, tak budeme mít právě těch 40 cm. Dá se tedy použít, ale musíme zohlednit,
že na takto krátkém tuniském háčku s lankem upleteme maximálně malý polštářek, nebo uháčkujeme, nebo už se tam budeme tlačit. Krom toho ještě chci zdůraznit jednu věc, a to, že firma Knitpro prodává ty tuniské háčky šroubovací ve dvou variantách, respektive už ve třech, ale proberme teď ty nejčastější, to znamená ve variantě Symfonie, což jsou dřevěné háčky, které jsou, hned vám ukážu, které jsou tyhle ty dřevěné barevné krásné, mají stříbrnou koncovku, tady tu kovovou, a našroubují se na ně klasická lanka se stříbrnými koncovkami. A potom prodává ještě variantu bambusovou, a ta varianta bambusová, vidíte, že tady má zlatou koncovku, dokonce ta koncovka je pozlacena 24 karátovým zlatem, úplně přesně nevím proč, asi je to jenom na tu okrasu, prostě, že víte, že máte zlaceno, že by to ještě mělo nějaký jiný praktický důvod, nevím. Ale nicméně prodávají se k ním speciální černá lanka se zlatými koncovkami. To znamená, že toto k sobě patří. Ve chvíli, kdy budete mít doma klasická lanka a přikoupíte pouze háček, tak vidíte, že to opticky nebude úplně perfektní, ale na funkci to nemá vliv. Šroubování je úplně stejné. Firma Knitpro používá pouze jedno jediné šroubování, takže se nemůžete splést. Jakékoliv lanko od Knitpro může být u jakýchkoliv jehlic nebo háčku firmy Knitpro. Jediná výjimka jsou tady ty čtyřicítky, ty potřebují ty zkrácené jehlice, jak už jsme si řekli. Tak, ještě bych zdůraznila, vrátím se ještě jednou ke šroubovacím jehlicím. Velice často mi píšete, že byste si rádi doobjednali k sadám ještě jehlice, třeba šroubovací 2,5, takže to bohužel opravdu není možné. Firma Knitpro vyrábí šroubovací jehlice až od velikosti 3, což je tahleta, menší se nevyrábí, a to z toho důvodu, že když se podíváte a našroubujete tu trojku na to lanko, tak je přesně stejně široká ta jehlice jako to lanko, a jakákoliv užší jehlice už by tady nemohla být našroubovaná, protože by to lanko přečuhovalo tím svým průměrem tu jehlici. To znamená, menší než trojky šroubovací unit pro neexistují. Neříkám, že to tak je všude. Firma Hi-Hi například prodává i lanka mikro šroubovací. Mají tady menší ten závit a lze je našroubovat už od dvojek. Ale to je tedy jiná firma. Je potřeba vždycky si dávat pozor, jaké lanko objednávám k jakým jehlicím. Vždycky každá ta firma má svoje šroubování, to znamená, nemůžeme použít Adis Knitpro, Knitpro z Hi-Hi, z Adi a tak dále. Ano, vždycky je potřeba mít stejné lanko od firmy, jako jsou jehlice. A tam potom, pokud je nějaká specialita a zvláštnost, vždycky to na těch stránkách samozřejmě uvádíme. Tak, já doufám, že jsme si vysvětlili dostatečně a důrazně, jak se počítá délka lanka. Takže kdo chcete plést čepici, optimálně 80 nebo minimálně 60, na stovce upletete úplně bez problému. Kdo chce plést ponožky na jedné kruhové jehlici, určitě kupujte 80. Kdo chce plést šálu, čepici, nákrčník nebo malý svetřík či svetřík pletený po dílech 100. A potom už svetříky buď větší nebo pletené do kruhu, tak 120 a úplně nejlépe 150. Kdo chce plést cokoliv většího, deky, velké svetry, přehozy, dlouhé, široké šátky trojúhelníkové, tak můžete objednávat lanka až do délky 2,75, tedy včetně těch jehlic, a ty musí být ale potom šroubovací a můžete si sestavit tu délku až do 2,75. Takže to je dnes ode mne všechno, doufám, že jste se zase něco nového a přínosného
naučili. Doufám, že bude méně naštvaných zákaznic a škaredých recenzí, že budete všichni spokojenější, protože i já, když vidím, že máme recenze a vaše spokojenost je na 100%, tak i já jsem samozřejmě spokojenější a dává mi to daleko více radosti do práce, nerada řeším stížnosti, nerada se přu se zákaznicí, kdo udělal chybu, či je to vina a kdo bude platit poštovné a náklady s tím spojené. Takže samozřejmě budu velmi ráda, když to všechno bude probíhat bez problémů a s úsměvem na rtech. Loučím se s vámi, děkuji, nashledanou.